Toulky českou minulostí. Dobrý den. Ivana Valešová. František Derfler. Igor Bareš. A Josef Veselý vás zvou ku 226. pokračování Toulek českou minulostí, jež nese podtitulek Osud jménem Přibyslav. Režii má Jaromír Ostrý. Po společných úmluvách na poli špitálském před Prahou utichly na chvíli všecky bouře v zemi a brzy po svatém Václavu počala se valná výprava všech vojsk husitských k osvobození Moravy. V té se zúčastnili kromě Žižky a přátel jeho kníže Korybut z Pražany, Hynek z Valštejna i Divišbořek z Miletínka s vojsky svými. Ti na cestě přitáhnu však hradu Přibyslavy, nedaleko hranic moravských, všichni, kromě pana Diviše Bořka, jenže vpředu táhl, obehnali hrad ten, usilovně jeho dobývajíce. Září 1424. roku bylo naplněno činností přímo horečnou. V Žebráce se sešli na předporadách katoličtí páni. V Berouně zase Pražané a táboři i zástupci Žižkova bratrstva. Upřesňovali své programy, na jejichž základě bude jednáno o příměří. Na poloviční cestě mezi Berounem a Žebrákem leží Zdice. Tady se konal buď to koncem září nebo začátkem října památný sněm, na kterém byly přijaty závažné úmluvy. Čeho se týkaly? Zatím měl podle nich být dodržen status quo, což se týkalo majetkových poměrů i politických sfér. 16členný rozhodčí sbor, polovina katolíků, polovina husitů, měl bdít nad dodržováním příměří. Což ovšem neplatí, pokud napadne zemi cizozemec. A taky, jestliže kdo z domácích poruší klid v Čechách a na Moravě, obě strany společně ho přimějí k pořádku. Zemský sněm proběhne v Kouřimi na jaře příštího roku a tak se vyřeší všechny sporné církevní i svěřské otázky. Na sněmu budou mít katolíci 50 hlasů, husité taky tolik. Jenomže právě v tuto dobu je Morava napadena Zikmundovým zetěm Albrechtem. Neboli cizozemcem. A tak v prvních říjnových dnech vyráží z Prahy na Moravu 20tisícová armáda Pražanů, táborů i příslušníků Žižkova svazu. Výprava na Moravu vedla kolem hradu Přibyslavě, který patřil Zikmundovu přívrženci panu Čeňkovi z Ronova. Kdo přišel s návrhem oblehnout ten hrad? To se neví. Přibyslav sice ležela na pochodové ose tažení, ale její obležení, i když se k němu Žižka odhodlal, nebylo z hlediska celkového operačního záměru k ničemu. Tak proč tedy, co vedlo Žižku, že se před Přibyslavy vůbec objevil? Žižka se na hrad Čeňka z Ronova vrhl jenom tak mimochodem. Mimochodem? No, tak úplně mimochodem to nebylo. Chtěl se pomstít. Za co? Za 3 roky starý zločin. Za Čeňkův podíl na někdejším povraždění táboritů v Chotěboři. Už jsme si přece několikrát připomínali, že měl Žižka dobrou paměť. Nezapomínal. Za každou křivdu, skutečnou i domnělou, se mstil se vší nelítostností. Než však stačil zaútočit, onemocněl. Když Zikmund spozoroval, že se Žižkovi daří vše podle přání a že už je jediný, na němž závisejí záležitosti v Čechách, pokoušel se tajně ho naklonit a sliboval mu správu celého království, rovněž velení nad vojskem a každoroční značnou dávku zlata, jestliže ho uzná za krále a přiměje města, aby mu přísahala poslušnost. Zajisté velká pohana královského majestátu, potupa císařské slávy i věčná hanba křesťanské obce, že Zikmunda, pána mnoha království, potomka císařů a jeho samotného císaře, spatřil náš věk jako prosebníka, který člověku pocházejícímu z rodičů ani dost málo urozených, starci, slepci, kacíři, svatokrádežníku schopnému každého zločinu, nabízí peníze a nejvyšší hodnosti, aby se ráčil přiklonit na jeho stranu.
chtěl Zikmund skutečně korumpovat? O tom můžeme jenom pochybovat. Eneáš Silvius Piccolomini si buď to boha pustě vymýšlel, nebo měl špatné informace. Žižku Zikmund nekupoval. Nehledě na to, že by se hejtman prostě koupit nedal. Takže ani další pasáž Eneášovy historie české se nezakládá na pravdě? Nezakládá. Když Žižka, který s podmínkami souhlasil, zamířil k Zikmundovi, aby dohodu splnil, byl během cesty u hradu Přibyslavie božím řízením, jak sluší věřit, zachvácen morem a zemřel. Na této větě je pravdivé pouze jedno slovíčko. Zemřel. Co pak Žižka nemohl podlehnout morové nákaze? No to jistě mohl, ale... Ale? Ale je tu příliš mnoho nejasností, rozporných údajů, ba i záhad, abychom mohli vyřknout jednoznačný soud. Když dobil Ronov, začala Žižka obléhat hrad Přibyslav. To bylo 7. října 1424. Za 4 dny na to, 11. října, zemřel. Ze starých letopisů českých se dozvídáme, jak se to stalo. Tady se bratr Žižka smrtelně roznemohl od hlízy a učinil odkaz svým věrným bratřím Čechům, panu Viktorinovi z Kunštátu, panu Janu Bzdinkovi a Kunešovi z Bělovic, aby se báli Pána Boha, neustále a věrně bránili pravdu Boží a spoléhali na odplatu věčnou. Pak se bratr Žižka poručil milému Pánu Bohu a skonal ve středu před svatým Havlem. Podle Prokopa Lupáče z Hlavačova. Ten ovšem žil až v polovině 16. století. A jeho kalendáře historického měl Žižka zemřít 7. den od chvíle, co onemocněl. Lupáč uvádí datum smrti 21. října. Jenže toho dne byl Žižka pohřben, takže šlo asi o omyl v datu. Žádný další historický pramen už neuvádí, nač slepý hejtman před Přibyslaví zemřel. Pouze staré letopisy české. Roznemohl se od hlízy. Vratislavský rukopis téže kroniky opakuje skoro stejnými slovy. Roznemohl se jest tu těžkou nemocí od hlíz. Jednou hlíza v jednotném čísle, po druhé v množném. Hlíza. Každého ale musí nejdříve napadnout mor. Mor u nás opravdu řádil, ale o rok později. Léta páně 14.25. Téhož léta byl mor veliký po vší české zemi. I umřela jest v Prešpurce králová Žofie Česká před svatým Václavem. A také umřel pan Čeněk na Veliši. Královna Žofie sice odešla navždy o něco později, ale s tím morem se letopisec nespletl. Takže mor. Tímto problémem se v roce 1911 zabýval i univerzitní profesor, přítel Jiráskův i Vrchlického, doktor Josef Thomayer. Ano, doktora Thomayera zaujalo to, že se v Žižkově životopise od Václava Vladivoje Tomka praví. V ležení před Přibyslaví roznemohl se Žižka nemocí morovou od hlíz, která v málo dnech učinila konec jeho životu. V jiné Tomkově práci dějepisu města Prahy se však říká něco trošku jiného. Při obležení tomto roznemohl se však Žižka od hlíz a krátce ulehl k smrti. Thomayer si tady poznamenal. Zde tedy není o moru ani zmínky. Jak to tedy opravdu se Žižkovou nemocí bylo? Josef Thomayer, vynikající lékař a vědec, se pokusil tento problém vyřešit. Legenda, že by Žižka zahynul na mor, vynořila se asi z toho údaje, že jedna forma moru se vyznačovala tvořením hlíz v tříslech, v podpaží i jinde. Přišel-li mor do země, byla to příhoda zlá, vzrušující, kronikáři zaznamenávaná. Ale staří letopisové čeští o dalším řádění moru ve vojště Žižkově roku 14.24. ničeho nevypravují. Byla by tedy smrt Žižkova ojedinělým případem moru, což při eminentní nakažlivosti nemocí této mysleti se nedá. Není žádné zprávy, která by ověřeným způsobem oznamovala, že v čas, kdy Žižka se roznemohl, v Čechách mor panoval. A
tam nemohl být Žižka otráven? Nepřátel měl skutečně mnoho. A listem z podzimu 1423 ho věrný kazatel Ambroš varoval, že má být zavražděn a že vrah dostal už na svůj čin zálohu. Co když se vražda povedla až tady, před Přibyslaví? No, je to možné, ale... Ale dokázat to prakticky nelze. Leda, že by vrah použil arzenik a my jsme dnes zjistili v Žižkových kostech jeho stopy. Jenomže arzenik jako vražedný prostředek by byl snad pravděpodobný ve městě, na hradě. Prostě nikoli na polním tažení, kde všichni jedli totéž. Z jednoho kotle. Ani s rostlinným jedem, který nezanechává v kostech nebo štíka stopy, se při polním tažení nepracovalo lehce. Zase tu platí to, co o arzeniku. Lze totiž předpokládat, že Žižka jedl totéž, co ostatní. Zemřel však jenom on. Kromě toho u Žižky v době jeho umírání byli kolem jeho lože jeho přátelé a spolubojovníci. Kdyby to byl mor, asi by tam nestáli. Tenkrát se přece věřilo, že morová nákaza se šíří vzduchem. A ty hlízy, nevede právě od zmínky o nich nějaká stopa? Hlízy jsou v podstatě zvětšené uzliny a vznikají při jakémkoliv hnisavém procesu. Nelze tedy z nich vyvozovat, že by jejich původ musel být nutně morový nebo způsoben otravou. Což si uvědomil už doktor Thomayer. Navíc zjistil, že v 15. století nebylo lékařské názvosloví jednotné. Máme z 15. století, tedy ze století smrti Žižkovi, dva české spisy lékařské. Razesovo rané lékařství a Salicetovo rané lékařství. V těchto dvou spisech máme dostatečně prokázáno, že názvosloví lékařské nebylo ustáleno. V Salicetově raném lékařství ukazují takyž nadpisy některých kapitol, ku příkladu o nežitu neb hlíze na kořenu jazyka. Užívalo se obou těchto slov patrně ve stejném smyslu. A na jiném místě čteme nadpis hlízy neb nežity. Naproti tomu zase další kapitola má nadpis o otoku neb nežitu horkém i studeném. Viděti z toho bez sebe menšího násilí, že právě ve století Žižkovy smrti označovali se názvem otok, hlíza, nežit, více méně tytéž věci. Z toho všeho si doktor Thomayer otevřel cestu k závěru, že Žižkovým onemocněním byly... Pravděpodobně nežity, totiž menší zánětlivý proces v kůži a vazivu podkožním, spojený se snětí malé části tkáně. Podle Thomayera se občas vytvářejí nežity neobyčejných rozměrů. A to tak, že vznikají zánětlivé otoky, někdy rozměry pěsti přesahující. V této formě sluje obrovský nežit v jazyku latinském carbunculus, kdežto menší nežity označuje latina názvem furunculus. Carbuncul jest onemocnění těžké, s velkou bolestí a s vysokou horečkou spojené. Postihuje hlavně osoby starší po 40. roce a ohrožuje život postiženého. Při kočovném způsobu života, jaký počas válek husických u Žižky vidíme, sotva mohl dbáti skrupulózní čistoty tělesné a jeho tělo bylo vydáno plnou měrou infekci karbunkulové. Mám proto za to, že Žižka s jistou pravděpodobností zahynul nemocí zde vylíčenou, tedy karbunkulem. Tento závěr vynesl Thomayerovi u ochránců vznešenosti českých dějin hodně nesouhlasu a dokonce osočování. Co pak mohli připustit, že by slavný hrdina naší minulosti mohl zemřít tak neheroickým způsobem? Žižka mohl dostat nemoc, při které vznikají hnisavé procesy. Třeba? No tak třeba voz hřivku. Tou se mohou od koně nakazit i lidé. 11. října 1424 hejtman Jan Žižka z Trocnova, který si pár posledních měsíců nechal říkat Jan Žižka z Kalicha, umírá. Tu příšeru ohavnou, krutou, strašlivou, bezohlednou zahubil boží prst, když ji nemohla zničit lidská ruka. Když se ho prý za nemoci otázali, kde chce být po smrti pochován, rozkázal, aby z jeho mrtvoly stáhli kůži, tělo předhodili ptákům a šelmám, z jeho kůže udělali buben a ten, aby jim byl v bitvách vůdcem.
že se nepřátelé dají na útěk, jakmile uslyší zvuk tohoto bubnu. Táborští, kteří si jinak ošklivý obrazy, namalovali nad městskou bránu obraz Žižky a jakéhosi anděla, držícího v ruce kalich, a k Žižkově uctění slouží každoročně mši. Napsal o Žižkovi Eneáš Silvius, k čemuž my dodáváme bez komentáře. Od Eneáše převzal tuto smyšlenku do své kroniky Václav Hájek z Libočan a ještě další. A je zajímavé, že se dostala do evropského povědomí. Psala o ní například Žorž Sandová. Onen buben měl dokonce ukořistit slavný válečník Fridrich II. Aspoň o tom Žorž Sandová píše v dopise Voltérovi. Pojem, že vojevůdce zemřel u hradu při Bislavě nebo před hradem, tak ten pojem je značně široký. Tradice kladla místo Žižkova skonu k vesnici tehdy zvané Schönfeld. Dnes Žižkovo pole. Přesněji řečeno na cestě od ní ke dvoru Keřkovu, kde se ještě v 16. století ukazovala hruška, u níž byl Žižkův stan. Kolem neorané pole, snad z úcty, nebo ze strachu. Ale jinak v pramenech není o místu smrti ani slovo. Celé 15. století se spokojovalo pouze s konstatováním, že poručil duši svou Pánu Bohu. Bližší okolnosti však nikdo nezachytil. Co se pak stalo s jeho tělem? Potom jest táhl Žižka na Moravu a dobývali při Bislavě. Dozvídáme se v kronice velmi pěkné o Janu Žižkovi, čeledínu krále Václava. Tu kroniku sepsal nějaký Žižkův obdivovatel, který buď pocházel z Hradce Králové, anebo byl velice dobře informován o tom, co se zde událo. Tehdy jest se u Přibyslavě Žižkovi vyvrhla hlíza a umřel jest Žižka. To všechno už víme. Nám teď jde o zmínku o pohřbu. I pochovali jsou jeho v Králové Hradci a tu leží. Tehdy jsou jeho vojskům přezděli sirotci. A tak jsou vždy sluli. A hradečtí kázali jsou sobě Žižku namalovati na korouhvi, na bílém koni, v rytířské zbroji s palcátem v odění, tak jako Živsa jezdil. A když jsou se hradečtí pod tou korouhví byli, nikdy jsou boje nestratili. Tak, tato informace dosvědčuje dvě důležité věci. Za prvé, nepřímo vysvětluje, proč Žižku převezli právě sem a tady, tedy v Hradci, pohřbili. To nebyla náhoda. Jestliže si ho hradečtí jako vůbec první v Čechách dali vymalovat na svou korouhev a v jeho jménu šli do bitev, ukazuje to nejlépe jejich vztah k vojevůdci. Nehledě na to, že Hradec byl hlavním městem Žižkova bratrstva. Za druhé, dokládá, že v době, kdy vznikla tato kronika, se mrtvé Žižkovo tělo ještě bez pochyby nalézalo ve zdejším chrámu. Ano, doslova se tu říká, že tu ještě leží. Teprve později mělo být převezeno do Čáslavě. V Hradci byly Žižkovy ostatky uloženy 21. října 1424 v největším kostele, tedy v chrámu svatého Ducha. Nebylo to však jejich definitivní, poslední útočiště. Kněz Prokůpek a kněz Ambroš provázeli mrtvého bratra Žižku až do Hradce Králové a tam ho pohřbili v kostele svatého Ducha u hlavního oltáře. Ale potom byl přenesen do Čáslavy a tam pohřben v kostele. Historikové se však rozdělili na několik táborů. Přesněji řečeno, na tři. Všechny tři skupiny mají argumenty. A taky přesvědčení o své pravdě. Což je jistě šlechtí. Ovšem zhusta taky zabraňuje protivníka vyslechnout. No, historik profesor Josef Vítězslav Šimák probral pěkně systematicky všechny verze starých letopisů českých a když je prostudoval, tak dospěl k těmto závěrům. Žádný pramen od časů Žižkových až do konce 15. století, pokud mluví o jeho pohřbu, nezná hrobu jiného nežli v Hradci Králové. Dokonce jest vyloučeno všechno pochybování, že tělo Žižkovo jest uloženo v chrámu svatého Ducha před velkým oltářem. Přenesení Žižkovo mohlo se stát jedině v době asi krále Vladislava, spíš později než dříve.
Nepodezřelé zprávy o přenesení Žižkově všecky lze redukovat i na jedinou poznámku, totiž, že potom přenesen jest do Čáslavě a položen v kostele. Ta se objevuje teprve okolo roku 1515. Rezultát? Pohřbení Žižkovo v Čáslavi z pramenů, které dnes máme po ruce, nelze bezpečně dokázati. Prohlásil ve svém rezultátu skutku rezolutně pan profesor Šimák v roce 1912. Jakoby těch záhad kolem Žižky nebylo dost. Přidala se k ním ještě záhada jeho hrobu. O Janu Žižkovi. Takto je nadepsána takzvaná paměť čáslavská, kterou mezi starými rukopisy objevil Bohuslav Balbín a pečlivě koncem 17. století opsal. Autora neznáme. Na základě jmen občanů, které ve svém textu jmenuje, můžeme odvodit rozmezí, v němž byla napsána někdy ve druhé polovině 16. století. Její charakter je vlastenecký. Čáslavská paměť měla za úkol zdůvodnit existenci Žižkova hrobu v Čáslavi. Jest ve městě Čáslavi v kostele svatých Petra a Pavla, apoštolů božích, u jednoho pilíře hrob kamenný, nad zemí pěti pídí z výši a z dély osmi a z šíři půl páté pídě. A na svrchu vytesaný obraz jeho v celém kyrisu a helm na hlavě otevřený s hřebenem, v pravé ruce palcát držící a po levé meč a erb a na něm kalich vytesaný a z druhé strany u pravé nohy též druhý kalich a okolo toho vůdce text patrný literami velikými tento zapsaný. Následuje latinský text spravující, že tu je Jan Žižka z Kalicha, vůdce obce pracující ve jménu a pro jméno Boží uložen. Nad hrobem visí jeho palcát železný prostřední, kterýžto palcát byl nalezen v hrobě při jeho těle tehdáž, když ze základů dobývali poschoření města Čáslavě v témž kostele léta 1523. Jakož tam nalezeny i jiné věci, ale ty jsou zmrhány s tou truhličkou, v kteréž kosti jeho zůstávají. Naproti tomu hrobu na jednom pilíři jest talíř kamenný, visí na jednom článku řetězu, jako v kterém petlice bývá. O tom talíři rozprávějí jiní, že jest na něm Jan Žižka jídal, a jiní, že jeho kněz na něm svátost oltářní pod obojí způsobou mýval. Proč byl Žižka pochován po druhé v Čáslavi? Když předtím už ležel nějakou tu desítku let v Hradci. Tak to nevíme. Na celé čáslavské zprávě zaujme jedno jediné slovíčko. Jaké slovíčko? Vysvětluje nám nepřímo, že Žižku pohřbili v Čáslavi skutečně po druhé. To slůvko. Zdrobnělé. Truhlička. Truhlička. A co z ním jako vyplývat z truhličky? Kdyby šlo o první Žižkův pohřeb, byly by přece jeho ostatky v rakvi, nebo v truhle, ale ne v truhličce. Nelze předpokládat, že by se hejtmanovo tělo vešlo do nějaké truhličky. Ta přišla na řadu až později, až se mrtvé tělo proměnilo v hromádku kostí. To potom převezli do Čáslavě. Když došlo v Čáslavě roku 1522. k požáru, který zničil i kostel a zřítila se i klenba, bylo třeba odstranit ruiny, pobořené zdi. Renovace zasáhla na některých místech i základy kostela, ty se musely zpevnit. A právě tehdy byl objeven hrob s palcátem a jinými věcmi a také s truhličkou, v kteréž kosti zůstávají. Čáslavy byl tedy Žižka pohřben podruhé. Takže v Hradci musely být kosti předtím exhumovány, poskládány do truhličky a odvezeny do Čáslavě. Ale proč? A tajně je tam odvezli, aby o tom nikdo nevěděl. Ještě jednou, proč?
Musel být vydán příkaz. A jestliže existoval příkaz mlčet, musel ho uposlechnout právě tak farář Čáslavský jako Královéhradecký i každý tehdejší životopisec, který by se to případně dověděl. Kdo mohl vydat takový mocný příkaz? Pouze mocný člověk. Jak mocný? Nejmocnější. To znamená? Král. Jestli to byl skutečně král Jiřík z Poděbrad, kdo z mezinárodně politických důvodů uklidil Žižkovy ostatky z Hradce do Čáslavě, to už se nikdy s jistotou nedozvíme. Mnohé nepřímé důkazy však napovídají, že to byl právě Jiří, kdo dá rozkaz, díky kterému neměl Žižka ani po své smrti klid. Českou minulostí.